Vážení a milí hosté, sešli jsme se, abychom přivítali naše nové hřiště, největší dar, jaký jsme kdy mohli dostat mezi nejmladší sportoviště našeho města. Po svátém chvíli, kdy jsme poprvé vkročili na nový pruh, jsme pocítili něco, co nám život zde a do té chvíle odpírá. City sportovců, šťastných a čistých zároveň. Mé školní hřiště s povrchem umělým. Tebe jsem věřil v oblaku prachovým. Ty jistě přineseš chtělá květničky, k radosti tatíčka, k radosti matičky. Učitelé děláku s velkým to nadšením. Poulí se v kabinetě za oknem chatrným. Mé školní hřiště s povrchem umělým. Jak se vám sportovci, jak se vám odmění? Vše, co nás tu naučí, předáme národu. Zahájíme tak jeho tělesnou obrodu. Dnešní den je významným předělem v našem sportovním životě. Ano, přišli jsme o evropský unikát. Hranatou běžeckou dráhu. Už nemusíme běhat 60 na rozbitém asfaltu v parku se startem u druhé pukliny od kostela s cílem u pařezu při druhé lavice po pravé straně. Rozechvěle vítáme něco nového, neznámého. Hřiště se nám narodilo, ale ne. Jo. Hřiště se nám narodilo, přišli jsme mu přát, aby bez reklamací bylo dnes a na pořád. Vítáme tě, modré sportoviště! A zdobíte v každé době úkryt, ne smetiště. Ať ti školník něžně zamče, když jdeš večer spát. S tím skvělým tělocvikářům budeš síl brát. Ať máš dobré žáky, to tě nikdy nesklamou. To všechno ti dnes přejeme a uvítanou. Zavítání, kdyby se tu neobjevily tři sudičky. No to jsem zvědav, s čím přichází. Vážený pane starosto, vážení hosté, filtrikaři vám děkuji a slibuji už posté, že zdejší žáci se vám před očima změní díky sportovnímu zatížení. Sportovat s nimi nebude hanba, hlava zůstane stajná, ale to tělo ramba. Zápalu sportu snad přehlídnou poznání, že jejich tělocvikáři nejsou úplně normální. Yeah.
jednom je.